Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky. Dneska si ukážeme tablet, protože jsem si říkal, že není od věci ukázat si nějaké kompatibilní zařízení s Linuxem. Vybral jsem si takový jednoduchý tablet, i sám pro sebe jsem si ho vybral, že jo, ne kvůli tomuhle. A ukážeme si prostě levňounký tablet, který můžeme sehnat. A uvidíme, jak pojede na Linux nebo nepojede. První si ukážeme, co uvnitř máme. Už jsme si tady rozdělali hezky stylově nůžkami obal. Takže už to trošku sundáme. A máme tam krabici. Krabice vypadá tak nějak, že co byste čekali od levného tabletu. Takže asi tak. Jakoby vzadu nějaká tvorba, co tam může být. Otevírá se z vrchu, takže si otevřeme a už tu máme, hned na vrchu máme tablet grafický. Takže ho pomalu vyndáme a když to nejde, tak zatáhneme ještě víc, aby jsme zjistili, že jsme táhli za přívodní kabel. Tak ho ještě vyndáme tady z tohoto, tady už by neměl být žádný problém a tahání za nic, co by se tahat nemělo. A zde vidíme tablet, ta černá plocha je opravdu aktivní plocha. A tohle je USB, strká se do USBčka. Přívodní kabel je takový moc nedůvěryhodný, že to vypadá, že se ukroutí. Tak. Pak tu máme pero. To je důležité, bez pera se neobejdeme. To se musí první otevřít a je to trošku stěžka, kondom z penisu se sundává určitě lépe, ale když si trošku na tom zapracujeme, tak i to pero dostaneme ven. Ano, tak pero už máme venku, můžeme vidět, že má dvě tlačítka, horní a spodní, a pak máme hrot, kde třítlakový prostě, třítlaky fungují. Když se podíváme pak do balíčku, aby jsme už to měli rozdělané celé, tak v balíčku první najdeme 3A baterku, která patří do pera, takže tu si odložíme na později. A pak tu máme další zbytek, což je různé drivery, tedy ovladače a nějaký adware, který na Linuxu vlastně nepotřebujeme. A pak tu máme manuál, kde je dlouho nám ukazují, jak se instalují všechny ty drivery a potom nějaký malinký grafická ukázka toho, jak si vyměnit baterku v peru. Takže tak. Takže to nepotřebujeme po prvním přečtení. Tak, když už si to teda rozděláme pero, strčíme normálně 3A baterku a zase hezky zašroubujeme a pero nám od této doby funguje, teda od chvíle, kdy pak zapojíme ten tablet samozřejmě, protože musí s něčím komunikovat. Hezky si zaděláme tabletu a podíváme se tedy dále, co nám tu ještě zůstalo v krabici. A poslední věc jsou hroty, ty jsou dva náhradní a to kovové, tím se právě ty hroty vyměňují. Tak a to by se měli všechno asi z této krabice. Takže ve finále CDčko nepotřebujeme, manuál po prvním přečtení taky nepotřebujeme a zbyde nám tedy jenom tablet a pero. Takže jak to vypadá v praxi, se můžeme podívat teď. Stačí zapojit USB kabel a hned nám to už funguje v Linuxu, vidíme v Gimpu, funguje v pohodě, bez problémů, není co řešit. Takže fajn. Ale hlavní je pro nás Krita, protože Krita je prostě pro kreslení určená lépe než Gimp. Gimp je spíš na takový ten web, grafika a tak, ale tohle je pro kreslení a tady to nejde a nešlo mi to a byl to problém a pak jsem zjistil, že musím jen povýšit na vyšší verzi a pak stačí jen přejít na vyšší verzi, u mě je to Linux Mint 17.1 a pak už to všechno skvěle funguje. Takže fajn, řekl jsem si, báječné. Takže jsem si řekl, dám si jako týden, vyzkouším ten tablet,
nebude tady Canon Maniq s komplexem mateřským Oudipovským komplexem. Takže a tak to vypadá po týdnu, trošku jsem jeden z několika obrázků, které jsem jenom si tak zkoušel narychlo, vidíme sluníčko, měsíček, vesele dovádějící králíčci, růžový, takže to je fajn, všechno funguje, Linux Mint 17.1 nesmíme zapomenout, jinak ve starších verzích by vám nešla kryta, takže doporučuji mít Linuxovou distribuci v nejvyšší verzi. Když zmáčkneme spodní tlačítko, tak můžeme pohybovat plochu, jak jste teď viděli ručičku. A když zmáčkneme to horní, tak tady si můžeme vybrat, jestli chceme barvičku, jakou chceme v krytě, anebo si můžeme vybrat taky nástroje, které jsou tady dookola. Základní, takže taky žádný problém. A hned na začátku můžeme vidět, že nám funguje přítlak, takže to je taky báječné, že nám funguje přítlak. Takže fajn. Teď to nejde moc vidět, ale na tom bílém to jde vidět mnohem lépe. Přitlačím, je tam to větší, silnější čára, oddálím a tak dále a tak dále. Není co řešit, prostě v pohodě. Takže horní, spodní tlačítka fungují, přítlak funguje, fajn. Teď vám chci ukázat, proč je vlastně zbytečné se strachovat o to, že nemáte kromě toho ovladače a tak k tomu, takže to funguje hned po zapojení, tak ještě si řeknete, ale je tam taky software, kde si můžu nastavit, jak bude vypadat nějaká ta dynamika, to přítlaku a tak. Tak všechno tohle si můžeme nastavit právě v krytě, vidíme tady, jak je spoustu nastavení, je toho tu hromada, takže vlastně není co řešit. Takže stačí si jen odškrtnout, co si chcete nastavit a pak si vlastně vyberete, co chcete, takže tady jako není žádný problém v tomhle. Takže zase nějaký adware nebo něco takového ovladače v Linuxu prostě nepotřebujete. Vidíte, všechno se dá tady nastavit, žádný problém. Jediné co, tak zjistíte, že vám nefungují horké klávesy, což už s tím moc neuděláme. Jinak dá se používat normálně tablet i v systému, takže tady spodním tlačítkem si můžu zavřít nějaké okno, když klepnu na hrot, tak to funguje jako normální klik. Levím, takže to se mi zase ukáže, takže v pohodě, všechno v podstatě funguje. Takže až na ty horké klávesy vlastně tablet je zcela funkční. Neměl jsem s ním nikdy žádné jaksi problémy, nenašel jsem žádné, že by mi nějak kurzor dělal něco ošklivého nebo tak, prostě všechno fungovalo plynule, takže tam prostě žádný problém. Co se týká pera, to skvěle sedne do ruky, je dost těžké na to, ať není lehké, aby vám to zase nepřišlo moc těžké, nebyla vás ruka, prostě ideální. Takže super, žádné třepání kurzoru, v pohodě nic. Takže tady už máme finální obrazovku, kde uvidíte parametry, uvidíte, co je dobré, co je špatné, jak se pohybuje cena na netu, takže v pohodě. A to už by bylo ode mě všechno, vy si to tu můžete hezky prohlídnout a já se loučím zase příště, takže ahoj.